aby opravdu nechodili za ty pásky. Budeme mít i trochu efektní zapálení, snad se to povede. Dál. Tak, tady vidíte, automobil je plný vysoce odlehlých materiálů, že demolitán, umělý moty a požáry aut jsou hodně rychlí. Tak, takže právě dostala naše jednotka signál, aby vyjeli. Kde máte pusty? Hasiči budou zasahovat po pozici útočného setproudu, budou zasahovat v dýchacích přístrojích, aby se nenadýchali z plodin. Opět jako u každého zásahu na silnici je potřeba vytyčit nějakou zónu kuželama, aby do hasičů nenabourali další zvěravci. U každého zásahu je potřeba opravdu s rozvahou nejdřív pořádně se dovybavit, aby opravdu nedošlo třeba k popálení. Tak teď vidíte, zasahují pomocí speciální proudnice Rambojet. V proudnici je taková kartuš, která mění trochu vlastnosti vody, takže hašení je účinnější. Vidíte, že vzniká nejen kouř, ale zároveň i pára. Z 1 litru vody vznikne 1000 litrů páry a může dojít nejen k popálení hasičů, ale i k opaření. A teď vidíte, že požár uvnitř už je celkem zlikvidován, takže je potřeba teda doochladit a dohasit zbytky, které se nacházejí ze spodu. Od toho je tam velitel zásahu, který jim určí, kde a jak mají správně zasahovat.
Tady vidíte, co se z auta zhruba za 5 minut stalo, že požár je opravdu velice rychlý. Takže zásah proběhl celkem úspěšně. Děkujeme našim hasičům Třebenickým za ukázku a budeme pokračovat.